Vítejte zpět, sledujete pořad Živě z Palladia a jak jste mohli před chviličkou slyšet, tak můj kolega Šimon Jelínek dělal rozhovor právě s Jaroslavem Svěceným o projektu Pocta slavným Čechům. A já jsem moc ráda, že tady můžu přivítat už slibovanou a zmíněnou uměleckou ředitelku společnosti Art Management a paní doktorku Světlanu Patákovou-Boučkovou. Ahoj Verunko, dobrý den. My jsme si ještě před vysíláním potykali. A Světlano, my jsme si tě sem pozvali právě kvůli projektu Pocta slavným Čechům. Co je to za projekt, jak vznikl? Pocta slavným Čechům je projekt, který vznikl v rámci cyklu Krása českého umění. My jsme totiž se rozhodli, že s mým kolegou Arnoštem Proškem, že vytvoříme nějaký projekt k roku české hudby a to se nám podařilo. Ten projekt byl zařazen Ministerstvem kultury do katalogu preferovaných projektů pro rok 2014, který je rokem české hudby. A jsme mezi 100 vybraných projektů z 5000 projektů, takže to považujeme za velkou čest. Dokonce jsme dostali záštitu i nejenom od Ministerstva kultury, ale i od Ministerstva zahraničí a rozhodli se nás podporovat Česká centra a Liberecký kraj a tak dále. Ona premiéra tady v Praze už proběhla, ale budete ještě následovat, nevím jestli divadlo, ale budete v Plzni a v Liberci právě. Plzni, Přesně. Kdy a kde, řekneme dopředu, ale ještě si určitě připomeneme. Premiéra byla v Praze v Lichtenštejnském paláci 2. prosince minulého roku, byla velice úspěšná a teď vlastně pokračujeme jarním turné, které začíná 19.5., to je v pondělí v Plzni, bude to v Měšťanské besedě a bude to od 7:30. A další koncert je v Liberci 28.5. od 19 hodin, bude to v divadle FX Šaldy. Jsou to všechno velice krásné scény a prestižní. A pak ještě máme 13. června koncert v Lidicích, kde bude místopředsedkyně Senátu a je to také takový prestižní koncert, který by měl být vyvrcholením té sezóny a toho jarního turné. Mm-hmm. Já ještě bych ráda zmínila, že ty seš moderátorka, respektive budeš uvádět celý večer. A co se představí, protože ty už jsi zmínila Arnošta Proška, ten tady je, mě hrozně zaujal jeho hlas, ten určitě zpívá, tuším, že jazz, je to jazzový zpěvák, že? Takže i třeba jazz můžeme slyšet. Arnošt Prošek je hlavně herec a režisér, ale on je samozřejmě i muzikálně nadaný, takže věnuje se vážné hudbě a jazzové hudbě. A jinak učí na FAMu režii dokumentárního filmu a věnuje se propagaci české hudby. A jako herec účinkoval například na scénách Národního divadla v Brně a i Národního divadla v Praze. Mm-hmm. Tak určitě hlas Armstronga. Ano. Louis Armstronga. Ale ty jsi zmínila herectví, tak ty jsi taky taková herečka, ne? Hrála jsi v Oscarovém, respektive ve filmu Oscarového režiséra pana Mencla Dončajni. Ano, hrála jsem malou roli operní zpěvačky ve filmu Dončajni pana režiséra Jiřího Mencla, kterého si nesmírně vážím a nesmírně obdivuji. A byly tam takové hezké scény, kdy jsem hrála operní pěvkyni v La Traviatě v kostýmu, speciálně mi dělali paruku podle barvy mých vlasů, jak si vymínil pan režisér, a bylo to velmi krásné natáčení, mám na to nádherné vzpomínky a hrála jsem teda i v civilu. Jaký pan Mencl je? Je klidný režisér? Klidný, noblesní, nezvýší hlas, je to úžasný člověk, nejenom úžasný umělec. Živě z Palladia, mým hostem a doktorka Světlana Patáková-Boučková. Bavíme se o projektu Pocta slavným Čechům. Mě teďka napadlo, za jakým účelem to vzniklo? Bylo to proto, že možná tady v České republice není moc právě pocty českým významným Čechům, mužům a v hudbě, především v klasické hudbě? Runko, mluvíš mi z duše. Je to přesně tak, to byl přesně ten důvod, ta srdeční záležitost, proč jsme ten projekt vytvořili. Protože jsme si řekli, že my Češi nejsme moc hrdý národ, hrdý sami na sebe v porovnání s ostatními, ale my máme na co být hrdí. Takže my tím koncertem chceme jako ukázat Čechům, že mají být na co hrdí, že máme báječný skladatele, který složili skladby, který se hrajou po celém světě, a že máme úžasný žijící Čechy, slavný Čechy, kteří jsou kolikrát slavnější v zahraničí než v Čechách.
což bychom se nad tím taky trošku měli zamyslet a možná to i trochu napravit. I třeba Eva Freelingová, která byla dříve slavnější ve Francii než tady. A ještě bych Slavná modelka, která se pak stala i zpěvačkou, ano, i když to patří do jiného žánru, ale ano. Ale co se týče té hrdosti, no já si myslím, že my hrdí jsme akorát na špatných místech a ve špatných vlastnostech. Ano, ano. A my jsme hrdí jenom chvíli, když vyhráváme třeba v hokeji. Ale to jsou věci, které jsou jako trvalé hodnoty, to, čeho my se dotýkáme tím projektem Pocta slavným Čechům, a to je to, na co bychom chtěli poukázat a čím bychom chtěli oslovit to publikum. Čili tam zazní slavní interpreti, jako například Jaroslav Svěcený, náš úžasný houslový virtuos, který měl úžasné turné v Americe, v New Yorku, který se starostou vlastně New Yorku vstoupil v komunikaci, protože i ten ho obdivuje, takže vlastně to tady málo kdo ví. Ano, České centrum, přesně tak, toho podpořilo. Ale vystupuje v našem programu také Milan Hřeřicha, což je úžasný klarinetový virtuos, který je profesorem na Hochschule v Lugánu ve Švýcarsku a také ho tady v Čechách bohužel zatím málo kdo zná, ale hraje famózně. Teď nedávno dělal turné v Brazílii a v Porto Alegre v Brazílii pořádal mistrovské kurzy, což se pořádá vlastně pro profesionální hudebníky, aby si zvýšili svoji hudební kvalifikaci. Takže tam hrají virtuózové, kteří se učí ještě u většího virtuóza. Takže tím je řečeno vše, když ho uznávají v Jižní Americe. Měl 3měsíční turné v Argentíně, hraje často v Itálii, prostě v cizině hraje téměř neustále a v Čechách málo kdy. A to spojení, že on si zahraje s Jaroslavem Svěceným v našem projektu a zahraje, protože oba jsou to čeští vlastenci a oba zahrají český repertoár, aby vzdali hold české hudbě, aby dokázali, že přestože tolik cestují do zahraničí a uznávají zahraniční publikum, že si váží odkazu české hudby a že ji milují. A to mě tedy zajímá, koho budou například hrát. Bude to Antonín Dvořák? Bude to Antonín Dvořák, bude to Bedřich Smetana, bude to Josef Suk. A posluchači, kteří navštíví tento koncert Pocta slavným Čechům, uslyší například velmi zajímavou humoresku, myslím velmi zajímavou proto, že to je ta Dvořákova humoreska, která je vlastně velmi slavná, ale uslyší v netradiční úpravě, uslyší ji se zpěvem. A my jsme se inspirovali, to jsme si nevymysleli my jsme se inspirovali jednou slavnou českou operní pěvkyní, která byla jednou z žákyní Emmy Destinové, stala se solistkou Metropolitní opery v New Yorku, proslavila se za druhé světové války, znala se s Janem Masarykem a ten ji doprovázel na klavír. Ano, byl to ten Jan Masaryk, který byl exilovým ministrem zahraničí za druhé světové války našeho tehdy neexistujícího Československa za protektorátu. To vůbec nikdo neví, že on tak úžasně hrál na klavír. To vám právě neprozradím, to se rozvíte až na koncertu. Dobře, ale tak by mě zajímalo, zazní třeba Smetanova Vltava? Smetanova Vltava nezazní, ale zazní předehra k prodané nevěstě, a to v netradiční úpravě. Normálně se to samozřejmě hraje v orchestrální podobě a posluchači to uslyší v úpravě pro klarinet, právě virtuózním provedení Milana Hřeřichy. A jinak chci říct, že na klavír bude doprovázet naše interprety náš úžasný pianista Václav Mácha, který je členem České filharmonie a on je výjimečný tím, že už v 15 letech měl svůj koncert v Rudolfínu, svůj samostatný koncert, což je absolutně neobvyklá záležitost. Mnozí umělci se ani ve své vrcholné kariéře nedostanou prostě do Rudolfína, aby tam koncertovali. Takže on je úžasný pianista. A já tě musím zastavit, omlouvám se, my máme právě připravenou ukázku pana Máchy, tak já si myslím, že je nejvyšší čas si ji právě pustit.
viděli jste v provedení to bylo teda Václava Máchy, tuším, že A byl interpreta. to Chopin, byla to etída. A pan Mácha je úžasný nejenom pokud jde o hraní Chopina, ale i o hraní české klasiky. A proč jsme vlastně pustili Chopina, to taky prozradím až na tom koncertu. On totiž Chopin velmi souvisí s naším Bedřichem Smetanou a se skladbou Luisina Polka, kterou posluchači na tom koncertu uslyší. A uslyší to zase v trochu jiném provedení, než jak jsou zvyklí. Já musím říct, že to děláš dobře, protože ač nechodím tolik, nebo tuším, že jsem byla jenom jednou asi na koncertě klasické hudby, tak mě to začíná zajímat víc a víc a ráda bych věděla, co všechno tam bude. Takže určitě Pocta slavným Čechům, je to 19. květen Plzeň, 28. květen Liberec. Ano. A my si ještě můžeme říct určitě zajímavosti z těchto koncertů, protože proběhly už nějaké, tenhle projekt vznikl před rokem, tuším, on je to velmi čerstvý projekt. Ano, projekt vznikl před rokem, zhruba jsme ho připravovali půl roku a připravovali jsme ho s tím, že tam budou účinkovat naši skutečně špičkoví interpreti, jak pěvci, tak instrumentalisté. A protože jsou tito všichni velmi vytížení a samozřejmě mají víc projektů na starosti, tak jsme potřebovali to i zalternovat, což se nám velmi vyplatilo, protože my jsme například začínali ten projekt s paní Zuzanou Ambrošovou, pianistkou, a s panem Miroslavem Ambrošem, houslistou, který si chudák 6 dnů před koncertem zlomil rameno v Ostravě. Takže na vlakovém nádraží. Takže my jsme z toho byli tedy dosti špatní, nicméně podařilo se nám velmi kvalitně zalternovat ten koncert a houslový part odehrál pan Jan Fischer, což je primárius Pražské komorní filharmonie, také velice prestižní orchestr. A koncert měl veliký úspěch a jinak jsme například pěvkyni, jsme tam měli Jelenku Pavlovič, pěvce Vladimíra Doležala. Vladimír Doležal je dlouholetý solista Opery Národního divadla, vynikající tenorista, který taky učí na AMU, takže vlastně pro ty mladé pěvkyně je vzorem. A zpívala nám tam také Dana Šťastná, což je mezzosopranistka, a ta nám tam zůstává v tom projektu i zde. Takže za houslistu tam bude úžasný virtuos, jak už jsem řekla, Jaroslav Svěcený, se kterým tady teď byl odvysílán rozhovor. Za klarinetistu virtuoza tam bude Milan Řeřicha, tenorista Vladimír Doležal bude tedy opět zpívat, tak jak zpíval v té premiéře. Dále Dana Šťastná také, která zpívala na premiéře, a teď nám tam přibyla sopranistka místo Lenky Pavlovič, máme Barboru Pernou, což je laureátka mnoha pěveckých soutěží, mladá, velmi talentovaná, nahrála CDčko jak s Milanem Řeřichou, tak s Jaroslavem Svěceným, ale také spolupracuje velmi úzce s Varhanem Orchestrovičem Bauerem a je velmi všestranná, velmi talentovaná, stojí za to si ji poslechnout a už teďka, přestože je takhle mladá, vystupuje na prknech Národního divadla, například v titulní roli Mirandolíny. A ty budeš teda v roli moderátorky, uvaděčky. Ano, já jsem psala scénář tady k tomu koncertu a scénář toho průvodního slova. Dramaturgicky mi s tím pomáhal Arnošt Prošek. Tady vidíme právě fotografie s Varhanem, to bylo asi na předchozím koncertě. Který uvádí se mnou ten koncert Arnošt Prošek a zároveň se toho chopil i režijně, protože to není klasický koncert, jenom že se tam bude hrát a ti, kdo špatně vidí na program a zapomenou si brýle, nebudou vědět, co se hraje, proč se to hraje, tak klidně si můžete brýle nechat doma a my vám to všechno povíme a řekneme vám to tak, abyste u toho neusnuli, ale aby vás to bavilo, ale zároveň, aby to bylo důstojné vůči těm mistrům, co to složili, i vůči těm mistrům, co vám budou hrát a zpívat. Bavíme se o projektu Pocta slavným Čechům. Já tady vítám už po několikáté teda Světlanu Patákovou Boučkovou a trošičku jsem nalákala, zajímalo mě, jestli chcete expandovat do zahraničí s tímto festivalem, projektem. Je to tak? Určitě máme takové ambice, nejenom, že se návštěvníci toho našeho premiérového koncertu tak vyjádřili, že to má přesně takové ambice, a to i muzikologové, takže opravdu odborníci, kteří tomu rozumějí a zabývají se tím,
ale také proto, že nám vyjádřila podporu Česká centra, která vlastně jsou našimi partnery tohoto projektu a která podporují export české hudby do zahraničí. A my jsme například prostřednictvím zástupce Českých center měli na festivalu, který je mezinárodním festivalem v oblasti umění v New Yorku, letos v lednu naše materiály, bylo to asi 6 kilogramů, byly rozebrány během půl hodiny, tak doufám, že to svědčí o tom, že i v Americe bude o tenhle ten náš projekt zájem a nejenom tam. Samozřejmě jako první chceme navštívit Slovensko, chtěli bychom navštívit Polsko, ale chceme navštívit samozřejmě i další státy, Německo, Rakousko. Všude žijí čeští krajané, kteří českou hudbu milují a zaslouží si ji slyšet v tom špičkovém podání naživo. A to by mě teda zajímalo, jaký je ve Spojených státech známý třeba takový Antonín Dvořák nebo Bedřich Smetana? Tak Antonín Dvořák je tam samozřejmě slavný, protože tam působil jako ředitel konzervatoře velmi dlouho a zároveň tam složil slavnou Novosvětskou na počest Ameriky, ale zároveň tam například složil tu humoresku, kterou uslyší posluchači na našem koncertu a uslyší v neobvyklém provedení nejenom s houslemi a s klavírem, Jaroslav Svěcený a Václav Mácha, ale uslyší to ještě se sopránovým a mezzosopránovým partem, Barborou Pernou a Danou Šťastnou. A to uslyší tak, jak to vlastně bylo zpíváno v těch 40. letech v Americe tou solistkou Metropolitní opery v New Yorku, tou naší slavnou českou pěvkyní, jejíž jméno prozradím až na koncertu, jak už jsem řekla. A ta humoreska je nádherná, nejenom, že vznikla v Americe, že se tam přímo zrodila, takže je to určitě kousek, který by se v Americe měl hrát, ale zároveň je na ní zajímavé, a to prozradím a detaily řeknu až zase těm, kdo přijdou na koncert. Zajímavé je to, že to původně vzniklo jako smuteční pochod. A když o tom chcete vědět víc, přijďte na koncert. Já se celou dobu přemýšlím a mě totiž hrozně zajímá a mám ráda zvuk basy, ale o base nemluvíš, takže asi solo se nehraje, ale taky bývají sola basy. Tak to mě zajímá, protože basa to je ten basa zvuk, tvrdí co to muziku, se tak, říká. Ano. To je sice pravda, ale basu tam tentokrát nemáme. Nebude basa. Ale co není teď, může být příště, protože my v rámci cyklu Krása českého umění, samozřejmě tenhle ten koncert je první v řadě, ale chystáme i další koncerty. A když budou naši posluchači sledovat naše webové stránky, smím je říct, ano, určitě. www.artmanagement.cz, tak se určitě dozvědí více v průběhu. Ano. A kromě toho jsem chtěla říct, že tady u toho našeho koncertu, když jsme mluvili o té base, tak samozřejmě v jaksi širším nástrojovém obsazení jsou některé skladby v původní transkripci, jako je například hudba k melodramu Julia Zejera a Josefa Suka, protože Josef Suk složil hudbu na pohádku Julia Zejera, která vznikla v roce 1896. A ta hudba je přenádherná, ten melodram je slavný. A určitě Radus a Mahulena. Ano, Radus a Mahulena, přesně tak, Verunko. Takže je to samozřejmě pohádka, ale je to nádherná hudební pohádka. Bude opět hrát Jaroslav Svěcený a kdo další, neprozradím. Nicméně ta hudba je překrásná, stojí za to si ji poslechnout a jestli si mohu dovolit takovou osobní poznámku, tak já k tomu mám osobní srdeční vztah, protože ten slavný film, který si určitě diváci pamatují s Raduzem v podání Jana Třísky a Mahulenou v podání Magdy Vašáriové a který natočil Petr Weigl, tak o to se zasadil můj tatínek, že se to sfilmovalo, protože můj tatínek byl filmový dramaturg, scénárista a psal také divadelní hry, napsal jich 20, jmenoval se Josef Bouček, takže ten vlastně s panem režisérem Petrem Weiglem tenhle ten melodram dokázali společně tedy připravit ke sfilmování a stal se z toho slavný film s tou nádhernou sukovou hudbou. Takže protože můj tatínek už nežije, tak je to zároveň i taková vzpomínka na něj. A podsta jemu. Já moc krát děkuju. Mě by ještě teda zajímalo, když už si takhle říkala svoje osobní hledisko, co ty si osobně myslíš, nebo co se ti vybaví, když se řekne Češi v zahraničí?
Tak vybaví se mi zejména umělci, protože umělci, když už naši Češi, umělci vyjedou do zahraničí, tak vždycky se potkají s úspěchem, protože jsou výjimeční a myslím, že jsou často tady nedocenění nebo málo ocenění. Ale vybaví se mi i samozřejmě jiní slavní Češi, například i sportovci nebo spisovatelé, samozřejmě, nebo pan Škvorecký, nebo my budeme muset končit. Náš totiž čas vypršel, ale určitě ti moc krát děkuji za návštěvu a držím palce 19. května Plzeň. Pokud se koukáte v Plzni, přijďte se podívat. Do Měšťanské besedy. 28. května Liberec, divadlo FX Šaldy. A já moc krát divadlo děkuji za FX Šaldy je zároveň koproducentem s námi tohoto koncertu a jinak v Lidicích 13.6. Já tam takhle nenápadně nakukuji na čas, ale ještě chviličku mám, těším se na vás v pondělí společně se Šimonem Jelínkem. Budete tady mít třeba Ondřeje Havelku. Je toho spousta, dívejte se na nás. Hezký víkend vám všem. Zvou vás na naše koncerty, mějte se báječně. Umělecká agentura Art Management vás zve na koncert klasické hudby Pocta slavným Čechům, kde uslyšíte přední české umělce. Je to slavný projekt, krásný projekt. Těším se na vás, váš Jaroslav Svěcený. Jaroslav Svěcený, Milan Řežichal, Vladimír Doležal, Barbora Perná, Dana Šťastná a Václav Mácha vás zvou na koncert. Pocta slavným Čechům. Přijďte, budeme se těšit.